Já ještě jedna věc. Vy jste říkal 500 členů klubu. No. Kolik má Stupava obyvatel? Stupava? No, my jsme pri Bratislave. Já vím, já to... jak tu u vás. Oficiálně má 12 500, neoficiálně, my to voláme černí obyvatelia, 3 000 navyše, dajme tomu 15 500 tam teraz bývá ľudí. No, ale... My jsme pri Bratislave a to je, to mesto sa nafúklo za posledných 10 rokov. Na jednu stranu to je dobré kvôli hádzanej, že máme veľa detí, ale na druhou stranu, čo sa týka také tej úrovne životnej, to mesto už je preplnené, proste to cítime. Ale to vidím, není, že podobne, to není ono. Ale Kužim už podobne na to, že veľa ľudí sa zastavuje. Vidím, že sa tu stáva pred Kužimom. Má to výhody a nevýhody, záleží, jak človek na to pozorá. Ešte jedna vec, odbočím úplne odházené. Já jsem tam jezdíval na slavnosti zelá neboli kapusty. Ano, ano. Vynikající, vynikající svátek. Ano. Vyhlášený. Nabralo to velké rozměry u nás a organizace toho podujatia trvá rok. Podujatie je velmi obľúbené u ľudí. Tento rok bohužel to nebude. Korona si vybrala svoju daň, tak to zrušili. Tuším, to mal 27. ročník. Tento rok nebude, ale máte pravdu. Tradičná vec a pohádzané je toto druhá vec, čo preslavila Stupavu, kapusta. A dní zelá, to každý pozná. Takže, když máte teda tu spolupráci s tou házenou, tak doporučil byste teda kuřímským občanům, aby si tam ten další rok zajeli na kapustu? Určitě nejenom na kapustu, ale třeba na nějaký turnaj nebo něco. Určitě ano, tak jedna věc je ta kapusta, druhá věc, OK, házená, tu nehrají všetci, ale například u nás jsou krásné turistické destinácie a ideálne podmienky na cyklovýlety. My tam máme malé Karpaty, okolo je kopec lesa, máme tam Moravu, takže ľudia, keby došli do Stupavy, tak majú postarané o program, hlavne v lete si myslím. Máte tam zámek pěkný. Máme zámek, kaštiel, a... máte prehľad. No samozrejme. A ešte tam máte aj nejaké rímske památky. Áno, áno. Len ja moc tejto histórii neholdujem. Ale máme, je to tak, akože... Takže když se tam přijede do Stupavy, tak máte co nabídnout. Máme co nabídnout, si myslím. Minimálně házanárom, ty tam rádi cestují, ty to už poznají kužimáci, ty poznají všechny naše sportoviska a mají to tam těž už pochodené, když jsou na vás soustředění. Takže aj tam prošli aj ty Bílý park, Karpaty a okolí trošku, jo? Minimálně Kaštěl a park, teraz tam jdou muži na soustředění, na taký turnaj. A každé leto tam chodia, buď bude žiacké kategórie, alebo dospelé, tak minimálne v centrum prejdú Kaštieľ, park a hlavne asi to športoviska. A je to pri Bratislave, tak chodia do Bratislavy ešte. Tam je aj blízko hrad Červený kameň, ne? To je, Červený kameň je, tam je Červený domček, ale Červený kameň to je skorej, jak je Bezinok a Vejš za Bratislavu. Takže po všech stránkách tam máte taky co nabídnout. Ano, myslím si, že hej. Takže to vezmeme tak, že zároveň pozvat na turnaje, na házenou a na turistiku. Na turistiku. A my v rámci té naše partnerské spolupráce s Kužimom, okrem toho, že si vyměňáme poznatky, tak si vyměňáme i ty tréninkové města. To se prostě podpísala spolupráce a my musíme zabezpečit tréninkové podmínky v Stupave. My zase dojdeme rádi sem, alebo vymieňame si poznatky a je to niekedy aj do budúcna, budeme sa baviť o tom, že pošleme sem do klubu, keď bude potreba nejakých trénerov, oni môžu dojsť k nám na školenie, takže takto si pomáhame. Tie informácie sú veľmi dôležité, keďže my sme, keďže chalani to už tiež vybudovali vo veľkom, pomaly sa nám približujú, čo sa týka členskej základne, za chvíľu to bude výkonnostnej, tak dosť veľa akože informácií do nás načerpali. K tomu sa tešíme, že idú takouto podobnou cestou. A bojím sa do budúcna, že nás ešte predbehne. V niektorých veciach. No a navíc je to teda na medzinárodní úrovni, že? Určite áno, určite áno. Treba hlavne vyzvinúť to, že je to blízko. A okrem aj tej športovej stránky povahovo sme si sadli. Proste ja sa tu cítim príjemne. A vidieť, že to je zdravý klub, že tiež ťahajú spolu, si nezávidia a majú tu dobrých trénerov. To je veľký plus.
Tady bude budou nějaký turnaje na podzim, ne? Chystá se něco? Ano, chalani robia mladší žáků, mladší žáčky, tam přijdeme, starších žáků tiež přijdeme, dorastenecké nepřijdeme, lebo vtedy máme soustředěné ještě. A mužov jsme zase nepozvali k nám na turnaj, ale přijdeme na dvojzápas na konci augusta, u vás to je srpen? Ano. Na konci augusta tam přijme na dvojzápas mladší starší dorast. Takže v kuse jsme v kontakte a využíváme tu krátku vzdialenosť. Vždy je lepšie a hlavně v této koronadobe ísť na istotu, blízko, když neriskovať, takže se ta spolupráca možná ještě zintenzivní. Což je výborný. Což je super. Tak jo, takže já vám děkuju za rozhovor. Děkujem a já. A budeme se těšit, až zase dojedete na nějaký turnaj, nebo vy zase se budete těšit, až dojedou kuřimáci k vám na turnaj. My se budeme těšit. Takže požádal jsem o kratičký rozhovor. Dva hráče staršího dorostu ze Stupavy, takže doufám, že nebudeme potřebovat překladatele. Takže chlapi, vy hrajete vlastně starší dorost, jste mě tady řekli. Jak se jmenujete? Já se volám Paťo a to je Jumbo. Jumbo, jo? Jumbo. Jo. Jak se vám tady líbí v Kuřimě? Mně se to páčí, hlavně hala je velmi pěkná. Wellness je dobrý. Wellness a podmínky, celkovo se mi to velmi páčí. Dobré to tu máte. Jo? Vy sem jezdíte aj na nějaký ty turnaje, že? Co se sem po... Já jsem tu byl dvakrát na přípravném zápase, iba na turnaji jsem tu ještě nebyl. Já jsem byl na turnaji. Takže už víte, co vás čekalo, že? Takže jste se svým způsobem aj těšili, ne? Ano, hej. Jo. A jak dlouho to budete mít tady to soustředění? Od dnes do pětku. Ne, od včera do pětku jsme. Takže pět dní. Takže se vám odsud asi nebude chtít odjíždět, že? Akože bude mi to tu chýbat, ale doma je doma. Doma, a, je doma. Takže určitě, jak bude nějaký turnaj, takže dojedete, ne? Určitě, určitě. Kolik vás tady je z toho dorostu staršího? 14. A z ostatních družstev? No, i 19. Ano, čili dokopy 14 a 19. No. Takže to je hodně. 33 plus trenéři, že? A chodíte tady na wellness, tady vlastně na koupaliště, že jo? To chodíte ven nebo jste vevnitř? Máme to rozdělené, že myslím, že nějak třikrát máme vnitř a dvakrát venku, nebo tak nějak to jo. A ubytování jste kde? Na základné škole zpívané na Fakultě. Jo. Takže ubytování jakž tak, jo? Hotel to není, ale já si myslím, že vám to nevadí. Dá se. Však jsme zvyknutí aj na horší podmínky. Jo. Jídlo? No, včera jsme zatím máme za sebou len 3 jedla. To bylo včera jako keby oběd, potom večera. A snídaní. A dneska snídaní. A dvakrát jsme byli v škole a rád v nějaké restauraci. Jo. A trénink, to máte jak trénujete? Jak to máte rozložené? Ráno máme rozcvičku, kde se ponaťahujeme, máme potom nějaké švihadla a tak, potom máme ranný trénink, čo je posilka, teraz budeme mít strelbu a po obědě bychom mali mít tiež strelbu. Takže budete nadcvičovat aj nějaký herní situace, to až později, ne? Určitě ano. A tady toto, co jsou ti kluci, to je co za partiu? To jsou mladší, jo. A nějaké zápasy proti sobě nezahrajete, nebo nemáte? V pátek máme na programu poslední den, že si zahráme proti sobě. Takže si to rozdáte. Jasné. Jo. Jinak já jsem tam k vám jezdil na Stupavu, kdysi dávno, slavnosti zelá neboli kapusty. No, dní zelá. Dní zelá neboli kapusty. Bylo to vynikající. To je super, no. Akože to je fakt, že super akcia. Na to se všetci tam těší a všetci volkovi. Já vím, že to trvalo vždycky pátek, sobota, neděla. A takový příjemný jako program. Ano, většinou jsme se zabavili a tak. Ale my jsme hrávali potom cez víkend zápasy a rovno tam aj veľa lidí v Stupave přišli pozrieť a bylo to také, že hrať cez dní zelá doma, to bylo fakt dobré. A vy to tam máte zajímavý, i z toho důvodu tam byla nějaká římská stanice, že? V
fúha, tak to vejo, to nevíš. Také to dějiny, za mě nemůžu ťahat, to je až dvojde. To nevíš? Takže tě nebudu zdržovat, už valíte na oběd, ne? Ne, jdeme ještě teda s tréninkem, ne? Jo. Ještě strálecký trénink, no. Tak se držte, ať se vám tady líbí. Děkujeme, pěkně. Taky, na shledanou.